Tady Roris Ovi Koblížci, dneska tu máme Lukáše Kryla, který nenastoupil do vězení a skrýval se před policií u své mamky. Lukáš i nějaká random typka si rovnou natočili, jak si pro něj přijeli Benga, a já ten jeho vlog live cením jak cip. Aspoň mám content, hihihi. Jdeme na video, morové. Pozraní, ale ještě nejsem. No to nesejde, jde o to, že prostě dopouštíš přečinu maření výkonu úředního. To je jedno. Luky je tak cute. On je jak děťátko, co nechce ráno do školy. Policajt řekne, že se dopouští přečinu, ale Luky mu je to jedno, ten jede rychle a zběsile type shit. Prosím, jo, prosím. Natáčet. Prosím. Prosím, nechce je bejt. Mor Lukáš je pravý gangster. On si nevypnul upozornění, ani když mluví s policií. Real top G. Srandy stranou, tady v Ově bytě už dobili bambitkou a nesli v poutech, ale jak se říká, jiný zvyk, jiný kraj, nebo tak něco. Je až překvapivé, jak klidní všichni jsou, až na ufňukaného Kryla. S kým ta frajerka vzadu mluví a s kým se nebude kamarádit? To je zajímavější jak Lukin. Mor, máme tu dvě dějové linky u minutového videa, to je masterpiece. Tak ahoj Luky, budeš nám chybět. Pápa. Největší rapper Česka si šel sednout do chládku a vskutku mi bude chybět. Taky frajerka stihla udělat minutu ticha pro Kryla v jeho storíčku na jeho Instagramu. Mám moc otázek a málo odpovědí. Borka si vzala jeho mobil, pak běžela dolů, aby stihla esteticky natočit, jak ho vyvádí z paneláku. Sorry jako, ale tyto storíčka jsou lepší jak videa poloviny českých youtuberů a Křílovi poradím si udělat zámek na mobil. Už si péro v zadku. Pápa. Nepřej a nebude ti přáno, ale mohl by z toho být banger track, jak si odsedí 10 měsíců. Jo, jsem Aneta skurvená, já vím. Frajerka sničla svoje jméno, kdyby neřekla jméno, tak Lukáše stejnak nikdo neuslyší. Cyklista, co projel aspoň, bude mít dobrou storku doma, ne každý den projíždíš kolem zatčení takové internetové hvězdy. Copyright do piči mor. Lukáš přes jeho slzy buď nic nevidí, nebo se rozhodl moonwalkovat k policejnímu autu jako Michael Jackson, tomu já říkám flex. Nevím, kdo teď bude vydávat bangery za bangerem, ale je fajn, že od něj budeme mít klid těch 10 měsíců. Jdu si pustit hud klasiku Babičko mám tě rád, dejte like a zdušte morové.